Hezký den, přátelé. Jsme ve Vojících, 10 km od Hořic, 16 km od Líčína a dnes vám představím tenhle zateplený cihlový dům z roku 2014, který se nachází ve Slepé ulici na krásném místě pod lesem v jižním svahu a právě teď může být váš. Dispozice domu je 6+1 s velkorysou podlahovou plochou 246 m2. Má dvě podlaží a stojí na pozemku o velikosti 582 m2. Částečné podsklepení o velikosti 41 m2 můžete využít na uskladnění zahradního nářadí nebo třeba upravit na samostatnou bytovou jednotku. Vytápění domu zajišťuje elektrokotel a krbová vložka s rozvodem do radiátorů. Součástí domu je i garáž velká 26 m2. Díky tomu, že sem slunce svítí po celý den, tak je dům hezky prosvětlen a vyhříván. Vzhledem k jeho velikosti se tady pohodlně zabydlí i větší rodina. V obci můžete využívat mateřskou a základní školu, poštu, obchod a parádní sportovní areál s koupalištěm. Jestli se vám dům líbí, tak se ještě doporučuji podívat na můj web jaroslavkraus.cz, kde se dozvíte i další informace a taky si můžete celou obytnou část domu projít nejprve pohodlně prostřednictvím virtuální prohlídky z vašeho mobilu nebo počítače. Mějte se krásně a budu se těšit na osobní setkání tady ve Vojících.